Vážení přátelé, vítám vás už u třetího dílu totálního podcastu. Jsme zase na Slávy, jsme zase na tribuně, která je určená pro kamery, takže máme krásný výhled. A dnešním hostem je herec David Prachař. Dobrý den. Dobrý den. Většího slávistu jsme si pozvat nemohli prakticky. No. Je to tak? Doufám, že jo. I když teda já si hrozně vážím právě fanoušku na severní tribuně, že myslím, že všichni, kteří tam jsou a kteří během toho zápasu prostě skandujou chóra, tak prostě to je krása. To poslouchat a dívat se na to. Vzpomenu zápas finálový poháru na Letné, kde minimálně na chorea to bylo drtivé vítězství proti Spartě. Co jste tomu říkal? Bylo to skvělé. Já jsem zrovna hrál trenéra tou chvílí v celetný představení a měl jsem domluvený s osvětlovačema, že když budeme úspěšní, tak mě budou dávat různý signály. A před představením jsem se zeptal diváků, kolik je tam Spartianů a kolik slávistů, tak to bylo asi půl na půl. Ale během toho představení jsem viděl, jak se všichni dívají furt do mobilních telefonů, že jo, chlapi teda, ty ženy, že jo, ty tam byly za tresty, chlapi v divadle, protože se nemohli dívat na fotbal. Ženy byly spokojený a ty muži měli puštěný ty telefony a potom mě ukazoval takhle z té kabiny, že 2-0, jak jsem říkal, jak to je v pohodě. Tak jsem to i během představení oznámil, Spartani sklapli a my jsme dohráli představení. Takže. Než se dostaneme k historii toho vašeho slavistického nadšení, který je opravdu dlouhý, rodinný. Co ta sezóna současná, která je fantastická, ale my točíme ještě vlastně před začátkem nastavby, je to napínavý. Je taková jemně infarktová nahoru dolů a vlastně tady se pozná asi slavistický srdce u lidí, kteří prostě jsou opravdoví slavisti, tak furt věří v titul, pochopitelně, už máme teda pohár. Ale i kdyby nebyl titul, tak já jsem prostě takovej slávista, že mě nezlomí ani tohle, protože vím, že prostě dělají pro to hráči maximum, na ten fotbal se krásně dívá. A ta sezóna je poznamenaná takovou zvláštní anomálií, která dřív nebyla, že prostě za poslední dobu, že venku se jako daří míň, doma se daří víc, ale vlastně díky tomu je ta liga vyrovnaná strašně zábavná, že když třeba vede mužstvo o 12 bodů, tak ta liga tak trošku degraduje, protože o vítězi už je rozhodnuto, tak myslím, že letos je zaděláno, že i vlastně ta nadstavba, který nejsem moc velký příznivec teda, jo, já osobně. Na druhou stranu, když si představíte, že by to skončilo po tom posledním kole ligy... Tak si říkám, zaplať pánu, že je nadstavba. Přesně, asi poprvý jsem si řekl, že ještě, že je nadstavba. Minulý rok nás nadstavba vlastně trošku zklamala, že jo, že to nedopadlo dobře, tak letos ta nadstavba by se mohla otočit v náš prospěch. Uvidíme. Co říkáte na to, že zpátky... To soupeření se Spartou, bylo tady soupeření s Plzní loni, teď jste to říkal, kde se ta nastavba moc nepovedla. Je to pro vás dobře, je to návrat těch starých slavných časů? Já na to třeba někdy nerad vzpomínám. Určitě jsem rád, že jsou tam víc emocí, je to zase souboj o Prahu. My tady máme pořád tričko pofinálový z poháru. Praha je nejhezčí město na světě, my vládneme, my jsme Slávě, chybí tam zbytek toho chorálu, ale tady nemůžeme říkat, protože se na to někdo dívá před desátou, ale souboj o Prahu. Na druhou stranu, pro mě jsou to ty 90. léta, kdy jsem jako často hodně nadával. To teďka, jak nadáváme třeba po konci ligy, tak to je nic ve srovnání s tím, co se odehrávalo v minulosti. Je to pravda, ale zase si říkám, že třeba nějaký jiný mužstvo, já nevím, třeba Slovácko nebo Bohemka, že v tom může prostě taky ještě zamíchat kartama i Olomouc, že ta vyrovnanost té ligy je extrémní. Jo? Trošku si myslím, že Slávie je o krok někde jinde s tím fotbalem, který předvádí i na pohled, i vlastně ve smyslu filozofie, jak Jindřich Trpišovský uvažuje o fotbale, tak je mi to hrozně sympatický. To celý ten management slavistický prostě šlape na plný obrátky a je lepší než spartianský. Prostě to je evidentní, to je na první pohled vidět, jo. Ale jestli to soupeření se Spartou po dlouhý době je v pořádku, já si myslím, že to je dobře. Plzeň už trošku uvadá, jo, ale zase se to přenese někam jinam. A to, že je to mezi Spartou a Sláví a obě ty derby byly fakt skvělý a z toho se mělo... Bohemka je vysoko. Je, no. Je vysoko jako dlouho ne, ale...
Když to shrnete, to období Jindřicha Trpišovského, byť přišel ta jedna trofej, byla ještě před jeho nástupem, tak se to zlomilo. Já jsem si četl i rozhovor s vámi, nějaký starší, a samozřejmě vzpomínám na to na rok 2014, kdy to skoro vypadalo na sestup a jenom díky výsledkům ostatních týmů Slavia nesestoupila do druhé ligy. Ano. Tak jak byste to zhodnotil? Tu éru. Pro mě to vlastně nedokázal jsem si představit, že se za mýho života něco takového může stát, protože si pamatuju, chodím na Slavii asi od roku 93 a pamatuju si ten titul v roce 96 a připadal jsem si jako skutečně privilegovaný, že jsem to zažil. Hmm. A teď to máme skoro. No, jsou to zvraty. Já jsem chodil s tátou na Slavii od roku 63. To Slavia ještě hrála jednu část, jakoby druhou ligu. To si pamatuju na pana Lálu, který tady brázdil lajnu jako obránce. Fakt si to jako dítě pamatuju. Na Škváře jsme tamhle stáli nahoře se Segrou, to bylo na stáčku. Táta vždycky chtěl pivo, tak jsem ušel pro pivo a pamatuju si, že mě byly nějak 4 nebo 5 let. A potom vlastně otec chodil na tu tribunu, jsme chodili tady na Dřevěnou pod nás, na Céčko, tady jako směrem spíš tady k trati to bylo. Na tý se vždycky dupalo. Na tý se dupalo a zpravodaj se dával pod zadek, protože aby se neušpanila prdel, tak se tam dával ten zpravodaj. No a pamatuju těžký období Slávie, kdy, a dokonce si pamatuju i tu situaci, kdy jsme mohli být prostě mistři a tady ta penalta a Inter Bratislava, všechny tyhle ty, vím, jak tady někdo dostával infarkt na tý, takže já už jsem tady zažil hrozně věcí a to, že prostě Slávie vypadala, že spadne, jo, tak třeba můj otec, jsem chodil 40 let a doufal, že se dožije toho titulu, jo. To už vypadalo jako něco, co se neuskuteční, čeho se ani ty opravdový fandové nedožijou, jo. A stalo se to. A potom táta zemřel v roce 2005 a v té době si pamatuju, že jsem jel okolo Slavie a tady jsem se díval přes plot a tady kvetla Rezeda, tady to vypadalo, že Slavie skončila, že prostě budeme hrát na Strahově v nějakém provizoriu. Tady se nedělo nic. Žádný informace o tom, jestli bude stadion nebo nebude, se nevědělo. A v tu chvíli, co zbylo ze Slavie? Pozemky se prodaly, nevědělo se komu. Byl v tom šílený bordel a myslím, že se nadělalo i v tom finančním účetnictví Slavie, takovej areál, který tady Slavie měla, já už ani nevím, co je Slavie, co není Slavie, komu patří tenhle stadion, v tom se nikdo nevyzná, je to škoda, ale je to prostě Slavie a to se všechno stalo, ty 90. leta byly v tomhle samozřejmě strašně divoký, Slavie to přežila a když vidím dole, jako kolik máme poháru a kolik máme titulu, tak mě to vždycky naplňuje nějakým optimismem, že vždycky to mužstvo, jako třeba teď Neapol, že jo, že má období, kdy jde nahoru a kdy jde dolů. Bohemka 40 let, že jo, Slavě, posledního to, titulu. Ten titul 690, myslím, bylo 48 let čekání, něco takového. No. Neapol 33, no. Tak to ještě Bohemka docela, zatím 40. Bohemka 40, takže lze se dočkat. Už jste narazil na svého otce, na Iliu Prachaře, zase všichni ho znají určitě. Jak se u něj, on je, když se dívám do minulosti a jak ho lidi vnímají jako větší fanatik než vy a než třeba Jakub, váš syn. Můj otec byl takovej introvertní fanda, který to těžce prožíval, že třeba když jsme se dívali v televizi na fotbal na Slávy a vypadalo to špatně, tak on vždycky vypnul tu televizi, že už jako na to nemá, jo. Tak já jsem v tom tichu vždycky ho přemlouval, aby to zase zapnul, jo. A on ty věci prožíval jakoby hodně vnitřně, ale navenek působil jakože nad věcí a že se zase tak moc neděje. Já mám syna teď 15-letýho Frantu a já jsem taky jakoby nad věcí, to mám asi po tátovi. Takže nevypínáte? Nevypínám. A když jsem tady na Slavii a chodíme tady na zápasy, tak Franta furt křičí a furt je takovej ten fanda, ten zarytej, že on narozhočí, jo, nebo když se něco stane, tak je takovej, jakoby to. A mě vytýká tu objektivitu, vždycky říká, že nejsem žádný fanoušek, že správný fanoušek musí být neobjektivní, aby jakoby tomu mužstvu něco přines, jo, aby byl
plný prostě těch emocí. No a tak je to těžký. Já vím, že tam kolem tribuny byl tam třeba pan Kachyňa, jo, tam chodil, nebo jsem pamatoval tady ještě pana Pláničku. Vždycky pan Plánička seděl nad náma, vždycky šel s manželkou nahoru a ta tam říkal, to je Plánička. Já jsem tak moc toho nevěděl, jak jsem si to přečetl, že to byl brankář Slávy, samozřejmě to vím. Takže já jsem tady zažil legendy, na který vzpomínám, ale... Ale zažil jste teda, když to počítám, vy jste zažil druhou ligu? No ano. Já jsem to zažil, já si to pamatuju, jako dítě, že jsme tátovi nosili to pivo. A to bylo tady poloprázdno, ale pak na ten zápas, když postupovala do první ligy, bylo vyprodáno. To už dneska, tady bylo asi 40 tisíc diváků, jo, takže tím stáčkem se vlastně hrozně lidí zkomprimovalo a když bylo třeba derby, tak tady taky vlastně kuriozně bylo víc lidí někdy, než je teď, jo, protože míst k sezení je 25 tisíc, takže to bylo takový jakoby hodně jakoby navštěvovaný to. No ale ta druhá liga, já si to nějak jako dítě vlastně zažil jsem to, vlastně si to pamatuju. No, rok 2014 taky skoro druhá liga. No, to si pamatuju taky. Chodil jsem tehdy na každý zápas, to jsem si říkal, že jako někdo musí chodit, taky chodili 4 tisíce, nebyla to žádná sláva. Teďka je skoro pořád vyprodáno. Měli jsme tady Jaroslava Tvrdíka, on říkal, že chce, aby polovina zápasů všech byla vyprodaných úplně. Říkal, že na tribuně Sever zvažuje, že by se sundaly sedačky, že by se zase stálo, tím by se ta kapacita navýšila. A já si pamatuju, taky jsem stál na tribuně Sever, když jsem byl o dost mladší a ta atmosféra je ještě úplně jiná, když se stojí. No to jo, teda. Jo. To jednak je, já si pamatuju, že jsem tam byl několikrát, že jsem měl pod zadkem ten papírek a že jsme poslouchali tady to. Takže některé části utkání ty lidi nevidějí, že jo? To si málo kdo uvědomí, že když jde třeba ten transparent, že jo, který je tam třeba 10 minut, tak jsou ty lidi 10 minut ve tmě. Jo? A kdyby byl gól, tak se na něj kouknou v televizi, tak to je v pohodě. Vy jste slávista, bavili jsme se o vašem otcovi, Jakub, který ho zase všichni znají, Jakub Prachař. Taky herec, bavič, moderátor, velký fotbalový fanoušek, velký slávista, tak jste to na něj přenes sám? Nebo stalo se to samo? Nebo jste ho nějak indoktrinoval? Mě trvalo dlouho, než jsem to do svého syna dostal. My jsme to do něj napumpovali. On se narodil v srpnu 83 a v září už byl na seznamu ve zpravodaji slávistickým jako nový členové odboru přátel, protože otec byl předseda odboru přátel Slávie po Martinu Růžkovi a tam bylo vždycky napsáno, no, vítáme nové členy. Jo? A tam byl třeba někdo jako 12 let, 18 let, 28 let a pak tam byl Jakub Prachař, pomlčka, 4 měsíce. Jo? Takže on ve 4 měsících už byl slávista a nevěděl to. Ale je to, přenáší se to. Teď mě zrovna, já jsem spal předevčírem a v noci mi volá telefon a Kubíček mě volal z oslavy slávistů i fotbalistů, takže tam byli i fotbalisti, kteří na mě takhle mávali. Bylo asi 2:30 ráno, já říkám, tak to je super. A mezi nima Kubíček jakoby nejšťastnější vypadal jako fotbalista, jakože on vyhrál ten pohár, jo? Ne ty fotbalisti, ale Kuba. Jo? A se říká, ty jsi nejlepší fotbalista, ale máš takový trošku bříško. Tak oni říkali, mu takhle potom plácali. Říkali. Takže já myslím, že když je otec slávista, tak ten syn musí být slávista. To nemůže být Spartan. Jo, takový dítě bych vyhnal z rodiny. Dobře. Jste herecká rodina. Když bavili jsme se o některých kontroverzních rozhodnutích, když srovnáte dění na hřišti z pohledu herce. Hodně je fotbal kritizovaný, že těch herců je tam hodně. Já říkám, že to zase není tak jednoduchý, protože prostě ty nohy jsou citlivý, no. A v běhu obzvlášť. Tak jak hodnotíte herecký výkony na hřišti? Jako vidím, že někteří hráči umějí trošku víc tlačit na rozhodčího, jo? Že mají nějakou třeba Matějovský prostě některý typy. Nebo spartianský kapitán. Nebo spartianský kapitán, no taky. A je dost mladý spartianský kapitán na to, že co si dovolí někdy během zápasu. Ale jsou lidi, kteří, nebo fotbalisti, kteří jsou emotivní. Třeba Zelený, zrovna Spartan a bývalý slávista, to je úplně, jakoby, já myslím, že i toho nerozhodí vůbec nic. Jo? Ten ani nemá jakoby na první pohled takovou tu emocionální složku v sobě. Hraje skvěle, jo? Ale je to úplně jiný typ, než prostě třeba Matějovský, jo, nebo Olajnka. Olajnka je taky hrozně extrovertní, jako spadne a hned ukazuje, že spát. Jo. Ale myslím,
že když si někdo koupí kopačky s těma kolíkama a kamarádovi taky koupí kopačky a řekne tomu kamarádovi, aby vyskočil do vzduchu a skočil mu na nohu těma kopačkama, tak si myslím, každý dozví, co to je za pocit, když ta noha skutečně dostane tu ránu těma kolíkama. Jo? To je něco nepředstavitelného. A ty kotníky mají nějakou prostě, je to úplně nejzranitelně. Žádná ochrana. Žádná ochrana. A ty kopačky jsou úplně, že jo, ty nemají žádnou ochranu. To je vlastně úplně elastická hmota, která jakoby to, a ty kolíky to teda něco znamená. Takže já se tomu neposmívám, ale samozřejmě se toho zneužívá často, jako to vidíte, co mě teda, když už jsme u těch nešvarů, jo, já brankářovi, který třikrát vykopne a zpomaleně, hned mu dám žlutou. Prostě nebudu, jo, jako rozhodčí, hned bych mu dal žlutou a on pak bude vykopávat rychle. Nemůžu se dívat prostě na zápas, kdy některý brankáři prostě nasyslej 10 minut během zápasu. Co to je za fotbal? Jako? Jo, no, to mi připadá nekorektní. Teď se hodně prodlužuje, no. Zejména v některých zápasech. To je taky zvláštní fenomén. Protože se prodlužuje se víc obecně, ale teď jsme viděli 10 minut penaltu ve 14. minutě nastavení. To je taky představa, že by se na divadle prodlužovalo takhle. To je takový vlastně aplaus prodloužený. Ano, divadlo má prostě nějaký to, když jsou tam třeba nějaký složky improvizace, tak se to představení může trošku natahovat, ale jinak má konzistentní většinou čas, který tomu je daný plus minus třeba 3, 4, 5 minut, to se stává, jo, to je úplně normální. Ale u toho nastavení je to, že třeba i v tom nastavení se začne střídat, jo, teď se začne ještě předtím, ten odchází, má odejít nejkratší cestou, odchází nejdál, děkuje rozhodčímu, děkuje divákům, no tak je to jasně, patří to k tomu. A když vezmete čistý čas toho fotbalu, což je zajímavý, se stopnout někdy stopkama, tak se dostává člověk někdy k 35 minutám, jo? Takže to prodloužení těch 10-12 minut nepovažuji. V hokeji jedou třeba prodloužení, že jeden zápas navíc dokonce to prodloužení, že může být krát. Takže to prodloužení je, myslím, nějaká vzpruha pro mužstva, protože nejvíc se fotbal rozhoduje od 70. minuty dál, že jo? Tam je to teď už tak propracovaná metodika, že i ty slabší mužstva jsou schopný běhat těch 70 minut bránit, ale pak už to je těch posledních 20 minut je na krev. A rozhoduje hodně lavička. Hodně lavička. Pět střídání je hodně, to už je tak, to už změníte polovinu, to už změníte vlastně i styl té hry, jo, že vlastně třeba to, což je krásně vidět, pozorovat na Slávii, která z českých fotbalových manšaftů to umí nejlíp a má k tomu nejvíc materiálu, jo, že vlastně ta lavička úplně mění ráz té hry, že jsme schopní hrát to, že oblíháme 16, ale pak jsme schopní nakopávat na jurečku. Jsou to různé varianty, který jako člověk, když si všímá, jak si toho všimne, a potom, když máte třeba za fejry se Ševčíkem dohromady, tak je to jiný fotbal, úplně se jinak hraje. Neříkám líp nebo hůř, ale vypadá to jinak ta hra. Takže myslím, že Slávě, když si udrží tu lavičku pro evropský poháry a pro ligu, tak je to hrozný plus. Dřív to bylo mínus, protože jste hrál ligu, že jo, měl jste hodně hráčů a když vypadli z evropské ligy, tak najednou byl přetlak, bylo 25 fotbalistů, no, prodávalo se. Váš nejoblíbenější hráč se Slávy, jmenoval jste jich několik? Teď mám hrozně rád za Fejryse, ale to nechci jako říkat to, ale že přines prostě nějaký jiný herní styl vůbec, jako fotbalu do České republiky. Vidíte fotbalistu, který mu je 20 let a který prostě útočí jako šipka furt dopředu, furt přemýšlí dopředu, nedělá nic zbytečného do stran, umí hezky pracovat hodně s míčem. Hodně naběhá, bavili jsme se o tom, že naběhal nedávno se Zuzanou Hejnovou, když tady byla kiláku, hostem. 17 kiláků, no, což je včetně prodloužení, což je jako neuvěřitelný. No, v těch dynamických návězích. Nevíš, než Tomáš Souček. Ano, to je jako, je to mladý kluk, a jakoby to, ale je na něm hezký to, myslím, tím by měla jít jakoby výchova tady českých fotbalistů. Jo. Furt mám pocit, že vychováváme obránce, furt vychováváme záložníky, vychováváme lidi, kteří mají mít jakoby strategické vychování, mají se chovat disciplinovaně, ale nevychováváme útočníky, který chtějí jít do vápna, který chtějí jako Maradona obehrát tři hráče.
Jo, a dát gól prostě, jo, že protože si myslím, že už v těch menších kategoriích vlastně ty kluky, že to těm klukům dost často zhnusej, že vlastně je skopou, když někdo umí s míčem, tak furt po něm šlapou, jo, že to nemá jednoduchý tyhle ty útočníci. Největší, teď naopak, největší nešvar současného fotbalu, bavili, teď hodně se diskutuje o VARu, jo, jestli VAR je dobře nebo špatně. Je to ten největší nešvar? Nebo vidíte něco jiného? No nevidím. Jako třeba VAR si jako já hodnotím jako pozitivně. Vidím na něm plno. Jako, že vlastně už člověk nemá někdy tu radost z toho gólu. Já třeba teď jsme, Van Buren dal ten gól. Já jsem viděl, že to bylo hraniční. Jo. Všichni se radovali, ale já už jsem měl trošku v sobě takovej kal toho, a zase u tohle, že jo, že tohle to. Teď to trvá strašně v Čechách, strašně dlouho. Nekalibrovaná čára. Nekalibrovaná čára, nešvar. To myslím, že už, když tak má být kalibrovaná čára, jo, když už si rozhodneme, tam je to objektivní, tam už nemůže nikdo říkat, že někde něco nějak, jako by to. To, že Krejčí vyskočí někomu na záda a zkoumá se to 5 minut, nešvar prostě. Ty lidi, co jsou u VARu, tohle mají vidět hned ve vteřinách, ne v minutách. 4 minuty se dívá na to, jestli to byl faul nebo to nebyl faul. Pak člověk podvědomně reaguje a říká si, jestli to je objektivní, jestli tam sedí někdo, kdo není zaujatej, jo? Jestli to je férový, protože přece takhle dlouho. Pak je další nešvar v současném fotbale, co to je ruka v 16. Já sedím na tribuně s bývalýma fotbalistama, jo? Sedí tam Dušan Herda, to nikdo už dneska neví, co je a co není ruka. Jestli jdu proti míči, jestli jdu za míčem, no nechtěl bych být v obránce. Když vaše tělo prostě má nějakou kinetickou energii, vy uděláte krok dopředu, tak ho děláte vždycky s rukama, jo? A teď ta ruka, jestli je od těla, při těle to. Teď je třeba jasný, že ta střela by směřovala 30 metrů nad to, jo? Je to úplně banální věc a odpíská se to jako penalta. To mi připadá jako nešvar. Ale zase to by byla výhoda pro herce. No to by byla, jako... to je pravda. No nahrát, byla, ale... Nahrát ruku u těla. Ale když jsme u toho VARu, jo, tak to, mluvili jsme, bavili jsme se o tom, když si pustíte zpomaleně každý roh, jo, a vidíte a budete brát ty hráče, tak tam vidíte třeba 8 faulů, jakoby potenciálních, jo, takových strkacích. Takže si člověk říká, kdyby byl někdo zaujatý, tak to odpíská jako faul a jakoby tady jakoby sekce rozhodčích řekne, jo, to bylo v pořádku, jako teď Sparta. Prostě to nebylo v pořádku v Liberci, ale jo, rozhodčí, předseda rozhodčích řekne, že to bylo v pořádku. Tak pak člověk má takovej ten, trošku ten kal toho a říká si, že toto. Ale myslím si, že jsme v rámci Evropy na dobrý cestě, máme dobrý rozhodčí, třeba rozhodčí Černý, to už je vidět, že už tady mladá generace, že už se to vychovává jako k nějaký objektivitě a vážím si těch rozhodčích, myslím, že máme dobrý rozhodčí, nejsme někde prostě na chvostu Evropy v tomhle, je to myslím a dělá se proto maximum, aby to bylo skutečně férový. Co ženský fotbal? Ženský fotbal. Je na obrovském zestupu. My točíme ještě předtím, než se tady bude hrát vlastně až ten další týden derby, vypadá to, nechci to a nebudu to říkat, ale řekněme, že tomu slavistickému ženskému týmu se daří. Ty návštěvy se zvyšujou. UEFA teď o 30% zvýšila investice do ženského fotbalu. V Anglii nejvyšší návštěva 70 tisíc na finále ligy ženský Premier League. Tak je to budoucnost. Já v tom představení trenér říkám, že ženský fotbal, že proti tomu nic nemám, že ať ho klidně hrajou i ženy, ale ať nedoufám, že na tom někdo bude chodit. A pak tam říkám ještě, že ženský fotbal vypadá jako když starším žákům dáte sedativa. Jo? Ale to je takový... To je představení. To je takový v tom představení vtip. Jinak, když se dívám na ženský fotbal čas od času, tak zavzpomínám na to, jak vlastně vypadal mužský fotbal před 30 lety. Jo. Kdybyste si pustili video, jak jsme hráli fotbal v 76. v Bělehradě, což tenkrát jako si pamatuju jako dítě, že to byl koncert, jo. Jak jsme prostě hráli s Holanďanama, jsme tlačili Holanďany, jako jo. Pak jsme hráli s Němcema, skoro jsme vyhráli, že dostali jsme gól, bylo prodloužení penalty. A když byste viděli zpětně, jak ty hráči hráli, co ten fotbal znamenal, jak se běhalo, Tonda Panenka chodil, že jo, takticky, tak ty holky jsou dneska dál. Jo, takže je to jiný fotbal a člověk zase vidí,
u toho ženského fotbalu víc takových akcí jakoby technických, jo, protože ten mužský fotbal už dospěl do takového stádia, takový atletického jako hokej, třeba NHL, jo, i ta česká liga hokejová. To už je fakt rychlost. Šílená, dneska s míčem 2-3 vteřiny, jeden dotek, druhý a už musíte s tím pryč. To tenkrát si s tím mazlili, jo. A to u těch holek ještě je vidět. Takže vlastně kdo má rád fotbal jako hru, tak vlastně myslím, že i ten ženský fotbal svým způsobem skýtá takovou jakoby variaci trošku jinýho technického fotbalu. Už jste několikrát tady vzpomenul představený trenér, což kdo nebyl, běžte, určitě běžte. Kdo nebyl v divadle v Celetné, je to vaše one-man show, no, kde představujete vysloužilého trenéra. Co pro vás to představení znamená? Kdybyste měl diváky našeho totálního podcastu pozvat, tak co je to? Já bych všichni, kteří mají rádi fotbal, rád pozval do divadla, teda na toho trenéra, který hrajeme i v divadle v Celetný, teda. Protože jsme to udělali s Tomasem Zjelinským, s režisérem, to je Spartan Tomas Zjelinský, já jsem slávista, jsme to udělali jako takový poděkování i mužům, protože do divadla většinou chodí ženy. A když tam jdou muži, tak říkám většinou za trest, zvlášť když je úterý a středa, kdy se hrajou, a ve čtvrtek, kdy se hrajou evropské ligy, tak vidíte vždycky v těch řadách takový ty zdrcený muže, co jako doma si to neobhájili, takže šli do toho divadla. To prohráli. Takže proto hrajeme trenéra, aby si prostě přišli na svý i fotbalisti, ale zároveň jsme vlastně, to je taková variant, ta německého představení, ale my jsme to celý přepsali do českých jakoby podmínek, jakože to je český trenér a toto. A mám to hrozně rád, že se tam hodně improvizuje. Já tam dokonce si i, když třeba Slávě prohraje s někým, tak si to tam hned vyřídím v tom představení, že se tím ulevím jako fanoušek, jo, že třeba ošklivě mluvím o Plzni a tak mám z toho takovou radost vnitřní, jo, nebo tam rovnou někoho jmenuju. A je to vlastně takový to, ale to představení má jinou energii, když tam sedějí fakt lidi, kteří mají rádi fotbal, než když tam prostě přijde někdo, kdo fotbal nemusí, no tak to představení mu asi velkou radost neudělá. Ale říkám tam taky ženám v tom představení, to, proto jsem rád, aby chodili i ženy, protože tam se ženy dozvědějí v tom představení, co to je offside. Jo, to jako nechci teď prozrazovat, ale... Vy jako trenér, nedostal jste chuť... Začít trénovat fotbal? když hrajete trenéra? Vysloužila. Já mám hroznou chuť, protože já jsem hrozně zvědavý, tak mě vždycky zajímá to, co ty hráči vlastně dělají přes den, jo. Že vlastně o tom se mlčí, to je nějaká vlastně věc, že si člověk představuje, že někde je, pak jde do výřivky, pak mu něco namasírují, pak si zaběhá, že jo, pak mu řeknou, co bude hrát ten zápas, že jo, ta taktická porada. Tak samozřejmě na taktickou poradu se člověk nedostane, tam jsou dveře zavřený, to asi je jenom věc pana Trpišovského a nejužšího jakoby toho vedení, protože se to vykecat nemůže. Ale zajímalo by mě, nebo bavilo by mě vlastně zjistit, co ten trenér vlastně dělá, že jo? Protože to se taky neví. Protože lidi vidějí trenéra, který ho chválí, když se vyhrává, když se prohrává, tak ho haněj. Petr Rada, jeho tiskovky, prostě to jsem zbožňoval a zbožňuju a budu zbožňovat. Protože to i v tom představení máme Petra Radu, tiskovku, když prohráli s Jihlavou tenkrát. Jo? Legenda. Legenda. Takže si myslím, že ta práce těch trenérů je taková pro fanoušky obestřená takovým tajemstvím a že vlastně o tom nic nevíme. Což je možná dobře, jo. Ale myslím, že ten trenér musí být psycholog, to jako v každém případě, protože pracuje s lidma, který prostě všichni chtějí být v základní sestavě. Někteří tam nejsou, někteří jsou na lavičce, někteří jsou dlouhodobě. A když si vezme člověk prostě Davida Hovorku, co teď dělá David Hovorka, jo? Že vlastně z úspěchu, vlastně z místa, kdy jste úplně nejvejš, se dostanete někam, kde jste hned mimo, jo? Což u toho herectví je dlouhodobější proces, že člověk dokavať ještě nějak fyzicky drží pohromadě, tak divadlo hrát může. Film taky. Ta kabina je 54 lidí. Tady na Slávii jsem se na to právě ptal Jaroslava Turíka, kolik to je, to 54 lidí. To je autobus plus ještě, takže už musí jezdit dva autobusy. No, už musí jezdit dva autobusy. Dva autobusy. No, takže vidíte, že těch lidí zainteresovaných je strašně moc a myslím si, že fotbalisti jako jsou jakoby jemný bytosti, psychicky velmi labilní,
protože vlastně ten fotbalista je furt v neustálém stresu. Jo? Když hraje dobře, tak se stresuje, kdo ho zraní. Jo? Když je zraněný, tak se stresuje, kdy se zase zrehabilituje a kdy ho zase postavějí. Když je na lavičce, tak se stresuje, že není v základu. Když je v základu, tak se stresuje a říká si, kdy budu sedět na lavičce. Kdy mě prodají. Kdy vlastně kulminuje ta moje forma. Kdy ještě můžu jít do zahraničí, abych si ještě vydělal nějaký peníze, protože za rok už třeba budu invalida. Jo, to prostě... není to, chtěl bych být psycholog. Myslím, že to by napadá mě, že bychom mohli zneužít totálního podcastu a domluvit vám tady účast na tréninku Jindřicha Trpišovského, až tady po sezóně bude hostem. To bych pěkný. To rád viděl. To byste rád viděl. Mohl nasát inspiraci. Já bych to rád viděl, no, to určitě. Já tam taky Jindřicha Trpišovského jakoby zmiňuju, že jsem takovej trenér, který přišel o menisky. Jako Jindra Trpišovský taky přišel o zdraví, tak se stal trenérem. A nebo Zdeňka Houštecka, možná vidět by bylo ještě zábavnější. No, ale Zdeňka, z toho se bojím, z toho mám teda jako, z toho mám vítr. Toho vždycky už ho dávají tady nahoru, aby nebyl úplně dole, protože když je dole, tak je strašně slyšet a ty rozhodčí mu hned dávají žlutou, takže už je tady ve čtvrtý řadě. A vždycky, ale i tak vstává a tak různě gestikuluje. A když je nejhůř, tak s tou uličkou sejde dolů a něco tam říká. Takže aby na konci na stavbě neseděl tady někde. U nás na tribuně pro kamery. Ale... myslím, že pan Houštecký, to je prostě klasa. Co představení trenéra Slávy? To by bylo krásný. To je můj sen, já bych to hrál tady před těma lavičkami, že bych pozval ženy těch fotbalistů, aby viděli něco jiného než fotbal. Myslím, že toho mají ty ženy taky plný zuby. Jo? Že vlastně ten fotbalista, že je takovej... myslím, že fotbalista doma... Mlčenlivý. Představuji se jako mlčenlivýho, zadumanýho člověka. Člověka, který... Pokud to není třeba David Limberský. No, který furt něčím trpí, jo, že třeba... teď ještě ty fotbalisti jsou o SVČ, jsem zjistil, že jo. Hodně, jakoby jsem navázal kontakt s Michalem Friedrichem, který je teď v Ostravě, tak když to člověk potom vidí z toho pohledu toho fotbalisty, jo, že to taky není vůbec žádná velká show, jo, že když jsem zmiňoval Davida Hovorku zrovna jako příklad, že třeba někteří fotbalisti vlastně od určitého věku už řešejí to, že už skončí, jo, že vlastně jste na vrcholu, dobře, v 18 letech začne, že jo, teď na vrcholu je v těch 25, 26, 30. No, ano, ano. A vlastně poslední dva roky byly jenom zraněny, takže se jakoby do 25 let, tak to není moc. To není. Máme tady takový pravidelný rubriky. Největší vítězství. Vy jste říkal, že jste od roku 63 chodil na Slávy. No, 65. No, něco, tak, to si pamatuju. Tak jste viděl 65. ještě Nedorost, podobný. Já jsem viděl pana Hildebranta, Nedorosta, Píšu, Kneborta, Kadrabu, Frantu Veselýho, celou tuhletu. No, Franta Veselý, ten vždycky takhle probíhal a skákal do toho vápna, se odrážel před 16 a takovou rybičkou a když jsme měli štěstí, jak se odpískala penalta, tak díky Františkovi jsme hodně zápasů tady vyhráli. Který to vítězství bylo největší? Pro vás. Pro mě nejvíc tady s tou Sevillou. Teda to, já vím, že zatím nikdo neřekl nic jiného. Je to prostě nějaký fatální příběh, ale myslím, že tam se stalo něco. Tam se prostě ze Slávy stalo prostě evropský mužstvo. Dobře. Největší prohra. No, tak to jsem tady byl na těch Teplicích, no. To jsem byl s Frantou... Na 07? No, to jsme byli tady, Franta, můj syn, tenkrát první fotbal, na který jsem ho vzal a říkám, Franto, my jsme si vzali ty drezy. A to je div, že ještě slávista. No, Franto, uvidíš prostě konečně tu Slávy, že jo. Tak jsme tam seděli, 1-0, 2-0, 3-0. To bylo tak strašný, ale pak už to nebylo strašný, protože pak už vlastně, když to bylo asi 4-0, tak už polovina stadionu odešla. My jsme tady samozřejmě zůstali, že jo, protože to... Ale bylo to, to byla, no... A pak si pamatuju, jednou s tátou jsem přijela Trnava a prohráli jsme 4-0. A to taky bylo krutý. To tam byl, tady byl taková deska a tam byly ty hodiny
a tam vždycky bylo domácí hosté, jo, a tam byl chláp, který vždycky jakhle čuměl z toho okýnka, který tam dával kolik to, a pamatuju si tenkrát, když to bylo 3-0 a oni dali čtvrtý gol, tak na něho řvali, ať tam tu čtyřku nedává, a on ji tam nedal, takže vlastně na stadionu jsme furt by, jo, to byla doba. Největší emoce. Vynechejme se vy, protože to, no, jasně. To má každý. Ale třeba i špatný, nebo největší. Zuzana Hejnová, když tady byla, říkala, že prostě derby je pro ní jako bolest vždycky a jako těžko to nese. Můžeme vyhrávat, ale prostě dívat se na to je složitý. No. Největší emoce jsem měl, když jsme na Strahově se stali mistry. A vlastně jsme hráli s Brnem, že jo, myslím. A já jsem se dostal k tomu trávníku, to už byla tak, to byl tak srand, to byla tak, já myslím, nevím, jestli by to dneska dovolil. Vlastně byli jsme na trávníku. Byli jsme na trávníku, no tak já jsem tam vběhnul a vlastně na tom trávníku byli ty lidi jako už s tou čárou, jo, takže vlastně to byly mantinely, z těch lidí se udělal takový hokejový to. A že tam stálo asi 5000 lidí a to Brno to ještě muselo jako s tou Sláví dohrát, jo, už to bylo takový úplně to, no a pak se to písklo a my jsme tam vběhli prostě a pak ještě jedna velká emoce spojená se Sláví, když jsme tady získali titul a já jsem bohužel tenkrát, mě to nenapadlo, mít nůž, protože si všichni začali vystříhávat ty sítě, jo. A teď Franta říkal, že máš nůž? Já říkám, já nemám, Franto, nůž, jo. A teď ty Slávy si jako tak říkal, tak si ho půjč. Já jsem říkal, ale nebudu si půjč. A všichni pilovali ty sítě. Ty no, sítě. To tak? A pak jsme měli štěstí, že jsme se dostali po teda úplně oslavách, jsme se dostali sem k fotbalistům s Kubíčkem v noci, teda ne v noci, asi v 9 hodin, a tam je taková chodba dole, kde ty hráči jsou, to jim polili mejdlovou vodou a oni se rozbíhali a po břichu tam jezdili a tak nás taky vyzvali, jestli bychom po břichu se nesvezli, a my jsme se nesvezli, protože já bych byl nemocnej z toho, to abych se... Co vaše žena? Jak to nese? Moje žena to nese, takže jako když je něco hodně emocionálního, důležitý zápas, tak se s náma i dívá. Jo. Fakt, jo. No, to jak je se vám to podařilo? No, protože jsme jí přinutili, protože o tom furt mluvíme, máme ty oblečený drezy, jsme zabalený koukáte v těch šálách. Koukáte se, když koukáte na televizi, jak jste v drezu? No, to jo, teda, když to, tak jo, to jako jo. To zase se musím přiznat, že jo. Ale já mám prostě, já nevím, čím to je, jo, že... Někdy bych se toho chtěl zbavit, ale prostě fanoušek, prostě to už se tak nějak narodí emocionálně, ten člověk, jo. Já znám plno kolegů, který vůbec to nemají v sobě, jo. Nefandějí ani hokej, ani fotbal, vůbec to nepotřebují. To mi vždycky přišli trošku divný. No, je to divný, mě to taky, ale já sobě taky někdy připadám divný, chápete? Slávě v neděli prohraje a ještě v úterý mám blbou náladu, to přece není normální. Přece já nehraju ten fotbal, já se na to jenom dívám. Já myslím, že i fotbalisti přijedou domů a druhý den už o tom nevědí, nebo je jim to jedno vlastně. To asi jak do. No, já doufám, že jim je to jedno, protože by se z toho zbláznili. Ale ten fanoušek to v sobě má jako ten jed, že jo, jako by tu ten si pamatuju s tou Plzní, jo, tady minulý rok, mě málem kleplo, jo. Tady už prostě vyhraný zápas, jo, ta Moskera, kterýho já nemám moc v lásce, jo, tady běhá ten Moskera a já ještě tak jako fanoušek se tak na něj dívám a říkám si, tak ty si v prdeli, Moskero, ty už nemáš šanci jako tady filmovat nebo něco. Prd a penalta prostě a remíza, jo. Tak to mě teda, já jsem z toho 4 dny, no, ale to přece není normální, že 4 dny člověk v sobě nosí nějaký kal tady z nějakého blbýho fotbalu. A nebo to je normální. Já nebo ten, nevím. Kdo to tak nemá, tak není normální. Se Zdeňkem Tycem si často píšeme takový emocionální. Já si pamatuju, že můj otec, když byl předseda odboru Přátel Slávy, tak vždycky mu psali dopisy, jo. A vždycky s pozdravem, ať žije ta naše věčná Slávě, srdce naší budoucnosti, světlo světa Slávě. A já si vždycky jako dítě si říkám, že to je tak dementní, jo, to je takový přiblblý. Jako... No a teď jsem na tom tak, že Tycovi píšu naše věčná Slávě, naše pýcha, jo. A tak si říkám, jestli jsem normální. Já myslím, že jo. Tak to doufám. On tady v totálním podcastu určitě. Dobře, když se podíváte do budoucnosti, tak co očekáváte? Liga mistrů, Evropská liga. Já už jsem zjistil, že vlastně mě Evropská liga vůbec nevadí, protože těch zápasů mám jistotu, že uvidím víc. Mm-hmm. Jo? A uvidím zápasy, kde
to bude jednodušší. Je to. V roce 76 jsme byli na plese v Mníšku pod Brdy, kde Slávie měla nějakou prostě vždycky jako bál a otec jako předseda odboru přátel tam byl pozvaný, já jsem tam byl taky. A o půlnoci ten jeden člověk ze Slávie kopal, jako byl trošku opilej, ale kopal tam do těch židlí a řval Slávie vyhraje pohár mistrů evropských zemí tenkrát, jo. Což byla jako sranda všichni, no jo, to jako takhle mávali rukou. A vlastně to vypadalo to jako science fiction, jako něco neuskutečnitelného, něco úplně mimo, jako třeba kdyby Česká republika vyhrála mistrovství světa ve fotbale. No a teď se Slavia dostala vlastně do takových pozic, kdy už byla mezi posledníma prostě osmi mužstvama, jo, a vlastně už to vypadalo, že už jsme v té Evropě a že to a co se týče Champions League, tak je to jakoby nejvyšší level samozřejmě, ale vlastně tam uhrát tu skupinu do třetího místa, což je úspěch, protože pak jdete dál do Evropské ligy, je strašně těžký. Jo? A někdy, když má člověk dobrý los v té Evropské lize, tak si toho vážím stejně, protože si myslím, že ta liga je jenom o trošku jakoby pod tou Champions League. Jo? I ta konferenční liga má vysokou úroveň, v tom konci už jsou skvělý mužstva. Jo? Takže jakákoliv... Bude tady finále. A bude tady finále. Jakákoliv ta liga, prostě evropská, je pro to mužstvo obrovská vzpruha, protože já, když jsem tady byl na těch zápasech s Leicesterem, nebo to, tak člověk je pyšnej na to, že hrajeme s Leicesterem, prostě hrajeme líp jak Leicester. No a když se vrátíme trošku do minulosti, tak 96. rok, samozřejmě výhra nad AS Řím v zimě, strašná zima na Strahově 2-0, pro mě obrovská vzpomínka. Ano. Girondin Bordeaux prohrá, ale semifinále poháru UEFA tehdy. Ano. Je neskutečný úspěch. Je. Zpětně je. Viděno. Je. No. A zpětně jsme se opravdu, myslím, že už o nás vědí i v té Evropě, že máme hezký takový výrazný drezy, to nikdo nemůže jakoby pokazit, že jo. To je dost výrazný dres. Takže si Feyenoord to, každý... to třeba Feyenoord... kopíroval trochu. Tak jo, no, už dlouhou dobu. Takže no, já myslím, že jo. Že... A vlastně budu přát i Spartě, pochopitelně, protože přeju koeficientu. Jo. Teď se nám vylepšil naštěstí. Tam je zajímavý, že ty koeficienty platí u všech lig stejně. Že jo. Tam je to stejný. Takže vlastně i když jsme třeba v konferenční lize nebo v Evropské, tak zase máme víc možností, víc těch bodů, lepší, no. Bodů můžeme získat, že bude i to pátý mužstvo, což je emotivní věc v té nadstavbě, že mezi 7. a 10. je tam furt to volné místo pro to předkolo. No ale ten fotbal je zákeřný v tom, že vlastně ty předkola začínají už v červenci a v srpnu, kdy vlastně to mužstvo furt musíte mít pohromadě a furt ho jako motivovat. Takže skončí liga a už to motivujete jakoby na tu Evropu. Asi poslední otázka. Zase se vrátím k herectví, ale zůstanu u fotbalu. Je mezi hercema někdo, koho jako... podobný fanatik jako vy třeba? Byl Václav Mareš, ředitel mého prvního divadla Angažmá, kam jsem přišel, to byl velký Spartan. Kuba Štáfek, no, tak to je Spartan obrovský. A to je takovej jakoby opravdu kvalitní fanoušek. On je takovej, co to znamená? Že tomu hodně rozumí, tomu fotbalu. Je. Že opravdu jakoby tak uvážlivě to o tom odehrál, mluví. No. Ve Vyšehradě, no. Takže jsou a třeba Honza Bydlas, můj kolega z Národního divadla, zase velký bohemák. No, jsou prostě, myslím, že lidi, kteří mají rádi fotbal, jo, a jsou fanoušci, tak vlastně mají rádi tu hru jako takovou. Já se hrozně, je to estetická věc jako divadlo. Divadlo je jakoby, že umělecká věc, ale fotbal má v sobě obsaženou sportovní i uměleckou stránku věci, protože když se z nadhledu díváte na tu akci, na to rozmístění, vlastně jak ty hráči vědí, kde mají stát, co mají dělat, jak vlastně ta hra najednou má nějaký smysl, má nějakou vnitřní krásu, tak je to nejvíc. A v umění je vždycky důležitý mít nějakou vlastně formální stránku věci, jo? Že třeba muzikant musí znát noty, musí znát jakoby nahoru a dolů. A pak jsou ty stránky té improvizace, ty jsou nejvzácnější a to jsou ty chvíle, kdy opouštíte vlastně tu formu a dostáváte se nad tu formu. A nad tu formu se dostávají geniální fotbalisti. Proto je krásný, že to mužstvo je sestavené z 11 hráčů
a třeba jeden nebo dva jsou takzvaný špílmachři, že jsou to ještě jiný hráči než ty ostatní, protože to celé mužstvo hraje pro ty dva volný hráče, který mají v sobě schopnost zaimprovizovat a vymyslet nějakou úplně filozofickou variantu, jako třeba v šachu, že vlastně ten mistr světa v šachu je schopen udělat něco, co nikdo nečeká. Udělat něco zásadního, průlom do té hry, a to když se stane, no, tak to je zázrak. Dobře, ještě jedna otázka, protože ty se to načal. Váš nejoblíbenější hráč historicky, bez ohledu na národnost? Nemusí to být slávista ani Čech. Maradona. Souhlas. Začali jsme Neapolí, končíme Neapolí. Já moc krát děkuju za návštěvu a hodně štěstí. Děkuju. A doufám, že dojde na toho trenéra na Slávy, tak uvidíme. Uvidíme. Díky. Díky moc. A děkujeme i vám. Sledujte nás na všech platformách. Spotify, YouTube, Slávistický oficiální kanál, Google Podcast, Apple Podcast. A pište nám na sociálních sítích náměty, otázky, koho byste chtěli vidět. Těšíme se na to a díky za podporu. This is Slavia. This is how we play.